Часа, не видим, как жизнь стала, а как на так уровне, я трясли горло. Ну, не снимайте это, боится, когда трясли мираться, снимайте, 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 7 představíme paní Tarabíli Maruše, je tak vodě jedná Míša Hanerková, Martin Bob z Princes, je ročný kursovaný pánu, paní ze Šuvasní strany, Sára Jindárková, Bohemilovou a Dominika Tomíková, Kenny, je obě ze stáje Derby, ale Barbara Vanková, Viktor Sinaj a Jan Petr Matuška, Green Ali. Takže těchto šest jezdců bude do medailových kategorií mistrovství České republiky 10 až 13 let, mistrovství červené všestrannosti. No a do kolbiště nám již přichází legendární Klisna Peggy. Která je 16-letá, to zna při Beniče, majitelko Zina Rosická a tato Krisna je vynikající učitelka, vychovala několik mistrů republiky, ať už to byla Lucka Přírodová, Dominika Hájková a další. Takže nyní má v sebe Diabini Trikovou, tato 16-letá Krisna z toho slávy a ptice. Připraví se poslední účastnice této soutěže Mikia Matary Vynazivá Braps. Takže 8 trestních bodů na překážkách, jeden za překročení času, takže to je výsledek. Ale Diany Dietrichové, Věta i Rozpegiste, Jeslávy a Ptice. To je trestní body. No a v této kategorii nás bývá poslední účastnice již dvě, ale ta Regulandová Brax je kápam.
Teďka přichází do kolbiště, jedná se o desítiletého podnikavala.